Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové, je tu opět Supamob. Dneska je tu Kylo se mnou. Yes, what's up? A dneska jsem tu i já, Horáno, ahoj. A je tu Supamob, jak jsem řekl. A je tu... to je moje hobby. A je tu hlavně velkolepý návrat. Je tu velkolepý návrat, pravda, neměl bych to tak zlehčovat, protože reagujeme na něco, co je to dlouho nebylo. No je to něco, co už ani nikdo nečekal, že by to bylo. To ne, to rozhodně ne. No. To už jako si asi podle mě nikdo nemyslel. A to ani sám král bez hradu si myslím, ani nemyslel. Je to tak, je to Tyler Durden, omlouváme se, že mluvíme spíš jenom o něm. Je tam ještě teda, je to track od Řáholvan. Tak je, jako jméno dobrý. Řáholvan. Smack One, Řáholvan. Dobrý. Tyler Durden a Valrus. A track Bad Hero. Bad Hero. Nemá to klip teda, no ale... Nemá to klip, to ale reagujeme na to samozřejmě z prostého důvodu, je to Tyler Durden a my jsme zvědaví, co tam bude. No. Těžko říct, co od toho čekat, nemám vůbec jako... Představu. Nemám vůbec představu, no, co tam jako čekat s tím, no. S tím, jak víš, jak teď... Jak vypadá, jak se projevuje prostě. Jak mluvil teď u Sine v podcastu, jako... Říkáš, tak to on jako to on takový člověk prostě může stvořit, no. Jdem na to. Jsem to já, pokud ráno stanu sober. Kaps mě furt sledujou, chtěj mě dostat k soudu. Nevybírám poštu, já přestávám být social. V ruce dirty spread, rozepsanou další bombu. Můj rap je špinavej, jak kdyby ho psal horník. Stále nemám nic, pod nohama jenom chodník. Box byl jsem fake people, cítím se jak hrobník. Swagger pre ty junkie, dropněte na můj popník. Nechce se mi k soudu, drtím tu hroudu. Zavedem jsem fell, když fotr tvou mámu spouchnul. A stačí mi more, abych se jen jednou kouknul. Tvůj rap je fake a tvou svíčku jsem sfouknul. Všichni prej vědí, jaký jsou na ulici pravidla. Já tam byl rok, David pro změnu tři roky prá. Time rychle letí, mega dětí součástí zla. Zdravím všechny, co se někdy píčo dotkli dna. Pochop to, kámo, není tu nikdo jako my dva. Poslechni Dreamin, je to lepší než modlitba. Ve světě plném fízlu. Dreamin 1,1 milionu. Tam Ginger Money Life. To je asi jako, je to asi jeho nejlegendárnější track, že? Asi jo. Dream. No, asi bychom mohli říct, jakože toto. No a ještě jsme tam, slyšel jsem tam teda Tylera v nějakých jako... Adlipech. Něco tam bylo, ale... Asi... jsem zhrál něco na toho kilobitu. A jako není to vůbec špatný, už není ti dva. Není, to vůbec špatně, no. Baví, baví. Kde je kurva tolik zla, proto kopu panáka jak penaltu fotbalista. Setkání po letech a zas je to top shit. My řešíme muziku a oni řeší fotky. My řešíme drip, oni nový polobotky. Oni pijou berely a my pijeme škopky. Nejí jsem to já, pokud ráno vstanu sober. Kaps mě furt sledujou, chtěj mě dostat k soudu. Nevybírám poštu, já přestávám být social. V ruce dirty sprite, rozepsanou další bombu. Rap je špinavej, jak kdyby ho psal horník. Stále nemám nic, pod nohama jenom chodník. Box byl jsem fake people, cítím se jak hrobník. Swagger pre ty junkie, dropněte na můj popník. Sleduj ho, já jsem vysoko jako strom. Jsem v klubu, ale není to Storm. Nejsem David Steele, ale valím jako David Steele. Armány mám na sobě, nevím fakt proč po tobě jdou. Jdu domů sám bez ho, je zrovna kosa a já v ní jsem. Nosím štěstí jako slon, ho, já jsem vážně wavy, kolním na můj iPhone, ho. Jsem v nebezpečí jako Rambo, ho, valím striktně jako Raribo. Jako ono to nemá klip, ale všiml si, že jak se to mění podle toho tématu. Tak to se zatím, no. To je zajímavý, protože to jsem dlouho neviděl. Aby tam reagoval obraz přímo na to,
Jakže tam ukážou. Já jsem po 7 VLT, mám v sobě 9 čárky za minusem, na tom zrovna celkem zle. Vypadáš jak když tě bleskem trefil Zeus dog. Valím brko na štvanici a jsem moc, křižívám jako SAS. Nic jinýho tu nemá smysl dog. Hraju v šestým smyslu a ten duch si zrovna ty. Mám kariéru retarda jako Johnny Knoxville. Harmonie, karmy, yin yang, po 7 VLT. Nejsem to já, pokud ráno stanu sober. Caps mě furt sledujou, chtěj mě dostat k soudu. Nevybírám poštu, já přestávám být social. V ruce Dirty Sprite, rozepsanou další bombu. Můj rap je špinavý, jak kdyby ho psal horník. Stále nemám nic, pod nohama jenom chodník. Box, byl jsem fake people, cítím se jak hrobník. Swagger pre ty junkie, kopněte na můj pomník. No, jako co říct k Tylerovi, no. Upřímně, asi mi přišel nejslabší. No jako, tak protože ten, to, a to ten jako... Ten refrén byl dobrý. Refrén byl dobrý. Na pocit, jak už jsi říkal, ty vole, jedu si. Ale jako ty bary, jako jak je tam, jak teda... Horník, chodník a horník, chodník a rovník. Jo. To mi úplně jako do toho nesedne, ale... To jako, jsem si ale... už říkal, že to jakoby... Není to úplně rapový, no. Něco extrémního, ale pak si to jako je. Ale jako dobrý refren, no. Ale jo, ale říkal jsem si, že jo, že tam je moc stejných už rýmů, že mohl to tam nějak už si s tím pohrát. Mm. Ale dobrý, jako nesoudím, sami nejsme rapeři. Jako dobrý refren. Tak věc no. Baví, věc takhle jako komplexně baví, proč ne? Ale jako Tyler tady ukázal prostě podle toho, jak vypadá, no, že to absolutně jako nedává smysl. Jako ale asi... No. Mě ještě v rámci možností trošku překvapil. Jakože to je jako ještě dobrý? No jako, když ho vidíš mluvit, tak jako jo, takhle úplně, už si říkáš. Ale takhle si jako ho vidím, jak on mluví, jako takhle, jak se tady jako projevil, panově. No jasně, tak jako musí se to tam někde podepisovat, na té, jakože i když vytvoří ten track, tak prostě to tam musí jít vidět, no. Tak jak on reálně to žije. No. Jakože když jsem ho viděl u syna je v podcastu, říkal jsem si, tam už prostě ne, to už nepůjde. A pak bum, album season. No, to vlastně, kdyby ho teď dal třeba na ty kruhy, a to si myslím, že asi, je, možná to už třeba zkoušel a řekl si to. No, ale jako tak říkal, že Izo, že mu to klidně dá, že, tak uvidí se. Jako na nějak, já si myslím, že mu to dá, ale nedá mu to na nějaký svůj projekt, dá mu to třeba, že udělají track jeden. No, tak je to možný, no. Jako dlouho nikdo z nich, jako třeba z minulou plus neudělal track jenom tak, už bez žádného projektu. Yes. Nebo přijde mi to tak. To oni hlavně vydávají jako furt nějaký projekty, no, furt nějaký projekty jsou naplánovaný. Tohle, ten Valrus mi ale něco říká, já se teda upřímně přiznám, že mě přijde, kdybych ho už někde zaznamenal. Jo, nevím, já teda slyším poprvé. Jako já asi taky, ale úplně mi to něco pak začalo říkat, nevím, ale přiznáme se, že vůbec jsme teda ani jednoho neznali, ale cool. Ale jako super. Jako bylo vidět, že to je real, jak zpívali já, že umil, jako rok na ulici. Rok na ulici prostě, že tohle je pro všechny, co se dotkli dna a takový cool, jakože za mě jako no. Silný track. A Tyler tam je prostě... Tyler už no. Uvidíme jako co jako dobrá bude. Rarita, myslím si, že třeba pro toho Řáholvan a Valrus, no, jakože pro tady ty rapery, jestli ti ještě pojed, jako se chystá nějak porostnou. Jestli chcou, jako jestli mají jako nějaký rapový záměr v kariérní, tak si myslím, že toto jako dobrý jako udělat, jako jasně, když to pro ně. Má to čísla, nevím, jaký mývají čísla normálně, vůbec nevím. Tak jako jestli má to čísla skrz toho Tylera, že hlavně no. No však právě, jasně, každý je zvěr, my na to nemůžeme reagovat, no, protože tady Tyler. Kdy tam prostě nebyl, tak... Ruku na srdce, no. Jasně, no. Ale jako jsem rád, že jsem teda aspoň něco objevil a... To neznal to jako bezplatně, no, ten track. Bavilo. A Tyler prostě tam, jako tam už uvidíme, to, no. Myslíš no, si, že ještě něco přijde? Jako, že přijde jako, mohl by klidně vydat, jako mohl by klidně vydat album, ale... Ty vole. Ale nevím, jako, jestli by mě to jako bavilo, no. Jako takhle, jako může dělat... No už to prostě takhle, jako přiznejme si to. On... Přišel s něčím úplně brutálním kdysi, no. Byl tady v nějaké době, ale dneska to s tou konkurencí už prostě tady... A to se nejde ale tady už jako nejde ani o konkurenci, když spíš jako samo o něho, že jo? No, jakože on už sám prostě to za mě
to nenakopne. No to jako... To nejde už. To už je, ne, to už prostě bude jenom sledovaný skrz to, že to je prostě Tyler, co prostě měl být jinde. No teď jo, ale vidíš, udělalo jim to nějaký čísla a jako jasně, teďka no. Jako bude další jako někdo úplně, jako jo, ještě třeba kdyby přišlo album, asi to bude všichni zajímat. Jo, to už to... Ale určitě, pak no. Už jako si myslím... Pak asi nic, no, pak už... To už si myslím, že nebude mít jako nějaký pokračování, tam už podle mě není cesta zpět. To už nejde, no. To už jako... Jak dlouho na ulici? No, ale ne, jako třeba. Spíš jak dlouho jako je v těch drogách, no, že? No, tak to je jako v ruku ruce, že s tou. To už jako prostě nejde, ale cool, cool. Proč ne? No. Proč ne? Přesně. Tak jo, doufám, že se ti reakce líbila, zanech like a subscribe, opět, yes. Opět jsem to neřekl na začátku, nevadí. Taky bys na to mohl někdy vzpomínat. Yes. A... Já jsem byl tak nadržený na to Tylera, to se na to někdo nešlo myslet. No, jako byl jsem taky na to zvědavý, byl jsem na to hodně zvědavý. Tak jo, doufám, že... Že se vám to líbilo. Tak zatím čau. Čus.